Co to může být MM2? Zase střetnutí na týhle mapě. No nic, hele, já jedu doleva zase s Metkem. Proti nám půjde taky lorka, TMko nějaký. Ty, já nevím. Murder Mystery? To už jsme hráli, myslím. To vypadá něco jako na způsob staré hry, ne? Jako, můžu se podívat potom na tom, Marceli, jo? Já tam mám ten odznáček, let's go. Ale asi jako první, tak si dám možná TDSka, uvidím. Co je proti nám za lighty? Proti nám není žádný light. IS6, Bčko a léve. Versus IS3, Cavernon. Ty vole, nevím no, nevím. Budou to muset ty naše heaviny tam vyhrát. To už ale bude na heavinách. Jak chceš, nejme, jak chceš. Díky, šéfe. Aha, OK. Nejenom, že tam seš takovej, víš? Kam oni full team měl tam jich. Oni všichni už svítili. Všichni kromě Udě se svítili, takže jedem. Jedem jim záda. To nechápu, jako, že jsem nikdo nejel. Uděs a Artina nesvítili. Pohodě, pohoda. Potřebuju goldy na něj, jinak ho neprobiju. Ať ho spotnou. Hezky! Pěkně jsme ho smazali! Tamhle Artina. Já ještě nabijím, takže nikam nejedu. A 10 vteřin. Jedem na to project O! Kámo, takovouhle dobrou hru s lorkou jsem dlouho neměl. Co dělá ten Uděs, kámo?
byla třešnička na dortu. Pěkně jsme to zahráli, kámo, pěkně. Pěkně do zrytíre, pěkně jsme to zahráli, tyjo. 2,5 za lorku jsem neměl pěkně dlouho, ještě na takovýhle mapě, tyjo. Ten sabík hodně pomohl. Let's go. Tohle mě moc jako upřímně nezajímá. Oh! Masaker.